a jdu na snídaní. Všichni už šli napřed, protože já jsem ještě potřebovala dodělat video a vyčistit si zuby. Takže teďka podívejte se ještě z téhle strany na tohle. A už tady mám Vítek. Tady dám kartu a jdu do jedničky. Dobrou chuť, Niky. Miluji, když mě jdu natáčet jídla. Hotelová snídaně je to nejlepší. Už se nám plní stůl. Já jsem si zatím dala vajíčka, toastík a Philadelphia. Tohle si dám potom. Děkuju za připravení, mami. Mikša už má jenom bábovku. Druhá várka. Tady už dojede, no. Už tam nadspaná, ale zase je to fakt dobrý. To je vlastně moje snídaně. Celá. No, banán, jogurt a džus. To má natáčet. Jo, jo, to předtím jsme nezachytili, neboj. Co tady ty si talíře? A jdeme na výlet. Jo, jo. Coffee to go. Coffee to go. Nebo spíš melon to go. Kdo ti to tam dal? Co se, u snídaně nějak jsem našla tam. Niky vymýšlí naše znělky, takže hlasujte v komentářích, která se vám líbí nejvíc. Číslo 1. Popová znělka. A couple of style. Číslo 2. Metalová znělka. A couple of style. Číslo 3. Beatboxová znělka. A couple of style. Číslo 4. Hip-hopová znělka. Ey, ho, a cup of style. A číslo 5? romantická. Opelní. A cup of style. Výborně, děkujeme. Country. To nejde asi moc dobře udělat. To tak nejde udělat. Výborně. Takže napište do komentářů, která znělka číslo 1 až 6 se vám líbila nejvíc. A pokud chcete vidět Niky zpívat, tak dejte thumbs up videu. A Niky vám zaspívá. Ještě napište jakou písničku. A jo, a napište jakou písničku. A jsme u přehrady Hoover Dam, která zásobuje vodou a elektřinou celý Las Vegas. Podívejte se, jak je velká. A to ještě není celý. Určitě. Teda jako to je celý. Nejlíp bude vidět ze spoda. Nejlíp bude vidět, až tam táta bude plavat s tou kamerou. A natočí to ze spoda. Ale mamka vám řekne zajímavost. Mami. Dělníci, když tady pracovali, tak si namáčeli čepičky do asfaltu a vyrobili si z toho helmy. Takže aha, to bylo úplně vymakané. Táto by olíta čepice. Tak prosím, vybíráme $10 za show. Zachránil jí. Sice se sedřel, ale zachránil jí. A už to vidíme, jak je to velký. To je hloubka. Tam bych se nechtěla sklouznout dolů. Tak teď je to vidět pořádně, ta skluzavka. To by asi bolelo. Myslím, že by to ani neklouzalo. Se dvakrát odrazila. To by bylo spíš jak volný pád. Už bylo někdo. Nebo důc tamhle. To je vody. Takový vody na jednom místě. Připust si vanu. Tohle je ještě taky krásný pohled. Poslední pohled na přehradu. Tady na jezero tamhle. My už jsme úplně spařený. Je tady fakt vedro. Ale je to hezký. A teďka se ještě asi pojedeme podívat downtown Las Vegas.
na nějaký ty svatební kaple a tyhle věci. Tak to jsem zvědavá. Ještě výhled na celý jezírko. Nebo spíš jezero. Tady se dá windsurfovat. Kázka po downtown. Hej, Niky se zváží. Tak schválně, Niky. Really? 124, ty seš tlustě. 350. No, tak jsem si sem stoupla já, tak tím je zdarma. A tady, jak je tato konstrukce, tenhle ten oblouček, tak v noci to pak tady svítí a jsou tady nějaký světelný show. Viva Vegas. Hele, tamhle lítá nějaký člověk. Tady jsou takhle dráty a tam asi potom může člověk jezdit. Tamhle to začíná a můžeš jet a takhle se svést. Se trochu provětráš. Nejlepší čas, ne, čas na zmrzku. A už jsme tady na svatbu. Tak kdo se dneska vdává? Táta jde pryč, spolu ten se žení. My se s Nikčou udáváme. A ještě strip vedne. Tady je hotel Bellagio. Už jsme zpátky v New Yorku. Tady máme Empire State Building. New York, New York. A tady máme pyramidu. A sfingu. A sfingu. Rybičkama a dokonce i s pár žralokama. To se může vidět jenom ve Vegas. A dokonce můžete jít tamhle tím tunílkem, jako na tobogánu. Holky už se připravují na jízdu na lanovce. Vidíme, jaký budou mít pocity. Holky, tak jaká byla jízda? A ještě poslední procházka na stripu. Už je skoro půlnoc, takže už jsme docela unavený. Docela se nám to protáhlo v downtownu. Ale to nevadí. Tamhle vidíme New York. Je to hezký. Dneska byl dlouhý den. Jsme byli na přehradě. Pak jsme stihli ještě bazén, teďka jsme byli v downtownu a protože jsme ještě v předchozích dnech nestihli projít všechny hotely tady, tak dneska ještě máme ty poslední. Tak to snad všechno zvládneme. Dali jsme si na to hodinu. Snad bude stačit. Hotel Excalibur. Jsme mysleli, že to je Disneyland, tak ne. Mezi posledníma hotelama by měl jezdit ještě vláček, tak doufáme, že ho stihneme, nebo že teda tady přijede. Stihneme ho snad? To určitě. Ještě tady stojí nějaký lidi, takže by měl přijet. A poslední zastávka dneska, Luxor.
dveře. Prosím. Tady to žije asi nejvíc. Jinde už bylo skoro mrtvo, viď? No. A tady to žije. Tak už jdeme domů. A bylo to hezký. Velký. Spousta kasín. Nic jsme nevyhráli. Ale nakonec jsme stihli vidět všechno, co jsme chtěli, takže z toho máme radost. A jestli někdy pojedete do Vegas, tak vám dáme pár tipů. Prohlídněte si všechny hotely zvenku. To jsou fakt krásný a velkolepý. A zevnitř stojí za to se podívat do pyramidy. Potom se nám hodně líbila zvenku ta Benátský hotel. A Benátky, nevím. A potom ještě třeba si počkejte na fontánu před Bellagym hotelem. Co ještě? Downtown se mi líbilo. Downtown? Co ještě? Prolejte se v downtownu. Co radí Natálka? Já nevím, o čem jste se bavili, co radím sem, jako sem jet. Nevím, přejďte sem a najdete si, co se vám líbí. Jděte určitě na tu lítací, co jsme byli my, dráhou downtown. Takže asi tak. Tak jo, tak dobrou. Dobrou.